Jan Kolár. Aj zde leží zemta před okem mým smutně slzícím, někdy kolébka nyní národu mého rakev. Stůj noho posvátné místa jsou kamkoliv kráčíš obloze Tatry synu vznes se vyvíše pohled. Nepraději k velikému přiviň tomu tam se dubisku, jenž vzdoruje zhoubným až dosaváde časům. Však horší je času vzteklosti člověk, jenž berlu železnou v těchto krajích na tvou slávě šíji chopil. Horší než lidivé války, hromu ohně divější, zaslepenec na své, když zlobu plémě kydá. O věkové dávní, jako noc v neležící. ležící, o krajino všeliké slávy i hanby plná, otla bezrádného krovinám až vysly nevěrné. Od dunaje k hltavým baltu celého pěnám, krásno hlasí z mužilých slovanů, kde se někdy ozýval, aj o něm měl již byv k ourazu zášti jazyk. A kdo se Loupeže té volající vzhůru dopustil, kdo zhanobil v jednom národu lidstvo celé. Zardí se závisná teutonie souse do slávy. Tvé vin těchto počet spáchali někdy ruky. Sám svobody kdo hoden, svobodu znává žiti každou. Ten, kdo dopout pout otroky, sám je otrok. Největší je neřest v neštěstí láti neřestem. Ten, kdo kojí skutkem hněv nebe, lépe činí. Nezmutného oka z ruky pilné náděje kvitne. Tak jen i zlé může státi se ještě dobrým. Cesta křivá lidi jen, člověčenstvo svést nemůže a zmatenost jedněch často celosti hoví. Čas všem i časy. K vítězství on vede pravdu. Co sto věků bludných hodlalo, zvrtne doba.